Takže ahoj dámy a pánové, já vás vítám u druhé části toho videa. Kvůli tomu se jsem zapomněl, že tuhu musím ukádat, nebo to obsaz udělá takovou chybu, že se to zaseke a spadne to. A to se stalo. Takže musel, jako jsem to uměl uloze, tak jsem musel zasít znova. Ale nebojte, už jsem to tu jak udělal. Takže je to v podstatě tak, jak jsme skončili. Je to tu trochu jiné, ale je to jako, no. Tak tady už máme tituly. Za chvilku zahájíme útok. Jistě si uděláme jenom jízení máte jeho spodu. Trochu vylepsíme. Jo a pasti. Musíme si udělat tuhle pas, na to je 500. 500 lidi, to už si pořádne síso. Tak se si teďka tězí, tak se jako mělo by to jít rychle. To pachy, ale to i kdy jde rychle téze. No tak jako teď budeme sekat. Tak potřebujeme těch 500 jistě. A než budeme mít těch 500, tak se podíváme na původ. Toho tu necháme od Maka. Zajdem si na pocházku. A tohle se vlastně pak vylepsí. A jistě tady to místo, to si vlastně vylepsíte vždycky, když budete mít ty nagy, jsou získá píský misi. A myslím se, vždycky musíte mít vylepsenou tu maximum je 70. A pak musíte mít úplně obří abádu. A jistě si vylepsíte jako to. Tak tady. Je zabijeme. Tak už máme 500, to je vždycky rychle ty pachy, když se nedíváte a jste na povuchu nebo bojujete. Tak tady je na heal a jistě tenhle to jeden. A teďka zase se z toho nemůžeme dostat, bo tady je věz a tu banu musíme znisit, musíme to zase jen, když to dobijeme, takže musíme zajít za těma goblinama. Nebo oni tam mají jednoho spiona, který se dostane do věz, osvobodí to a znisí to a my tak budeme moct jít. Je skvěle se neslyšíte ty zvuky, ale když to jak nejde to prostě. S tím videu to možná už jak půjde, pokusím se to jak opravit, ale já si to jak neopavím. Jo. Takže máme vyskoumanou past, to je beda, oni to otevřou a bum. Takže asi to mám mluvu víst. A teďka. Kamo, pod sem. Vy jistě zalezte se dohýbat. A... Cikrát ty... Dobře? Tak... A jo, já to tam... já to tam musím ohalit ten most celý. Ten most musím celý ohavit. To tady celý musím ohavit, aby mi to zeká. Jistě ten úkol musíme tady spojit. Tak oni tam zatím, během toho se tam budu dát bedu, tak mi to tuto. Toto je hezky zelené. A teď, vidíte, se s tím musíme pojít.
mi to řekl jeho. To jsou vždycky hudy, uvedíte si sem dolů. Tak. Ne, víte, ale pojďme. Potom ale ty pasti vám jsou sebou. I když máte ty nejlepší pasti, na ty nesaté, oni budou mít takového blbecka, vždycky budou mít víc. A oni vám tu obanu vždycky deaktivují. A u vás je to vlastně taky ta jednotka, to je ten, to, tady, tady ten, nevím, na to furt zapomínám, ten goblin, když je vylepsený, myslím, že lidi mají glom, alebo co to je, tak on vlastně si vylepsený na tohle, tak musí být neviditelný a to dá instakill semukoliv, když to dovolí to, nebo když je neviditelný, tak máte to takto. A tady má takovou schopnost, že musí deaktivovat, jo, teď to říká, že goblinská jeské goblin lidu, že posebujeme, aby to, tak se do něho párkrát boucháme a on nám to řekne. Tak nám pomůže. Goblinský asasin. Tak, to je on. On, když dá tohle, tak ho nikdo nevidí a taky má mega demis. A tady tím deaktivuje pasti, veze a tak nějakou dobu. Ale potom, když vy máte ty pasti, jak oni vám to deaktivují a jedině, co ani funguje, jsou vlastně buď vlastně nocky, ta je schopnost, nebo to, nebo ty takové, taková past, že když se si bízí jistoté, tak to vysejí koule a zabije to, tak to ani funguje. Ale jedy to také funguje, když to v seba nevidíte, jo, tak. Tady to pojeme, já mu dám neviditelnost, jo, tady jsou stáze, tak, už je. Druhou my si nestihneme, ale to fakt nestihneme. Tady verze je musíme deaktivovat. To je taky pas, to jsou bodáky. To sakra. Xavilles. Tak pojď. Myslím, že to sejdeme, jestli ne, tak to asi jdeme asi. Aha, tak to už se si. Tak to má. Chápu, jsou severné vajky. Jsou severné. Tak teď jsme to obsadili. Teďka, hele, ten instakill. Aha. Teďka, saka! Co to funguje? To je, když se stává. Kvít, on se vespal, ne? Zabijeme ho. Tak. Počkej, vezmeme na se abady. Jo. On je tu sechy zabil a teďka jde sama.
Tak oni, tak se tu u ně postavíte. Na stejné nocky tu zatím budou sekat. A nevím, jak to funguje, se ho vždycky vidí, jakého důvodu. Když oni se respawnují do nekolesa, prostě. Když mám tu umset, tak se to respawnuje. Chápu, co tu měl ten letat. Tak ho upal. Druhou misi ale nestíháme, to YouTube video muselo trvat hodinu a jistě to by se dávalo dolů na YouTube, jako no. A ani by vás to nebavilo, tak se tohle, se stíhám tu misi. Za tohle video stíháme tu misi jen. Nevím, jestli si to bude dal stíl, to asi ne. To se. Tu mám věky. Dajte mu tvoje. A bum. Tak abado, jdeme. Tak jsme to tu dobili a kam jdete? Tak jde zabít Skala Robunce. Si minulem Haní mi dal dost se zadek, jako. Mě je tam po vás dělusela. Tak počkat, zapte ho. Pixi musí umřít. Nebo bude furt hýlovat a nezabít ho jen nemoze. Malý kamp. Tady je ty Pixie saka, se pátu, jo. Tak to jsem... Minule jsem ji nestihl zabít. Počkat, z toho báku víte jeden idiot. Ne? Jo. Dobře, tak chápu tu minule, jaký vytis byl. Jo, jaký kupeník se tu byl pár minule. Zabijeme ovce! S vůdcem ovečkám! Ovce nemůžou být ve světě, který pasí abádě teva. A teď jdeme zabít pana Lobonce. Tady je vekalských zahádek. Jo, co tady? To je asi hovilka, nebo jaký pátík, nebo já nevím. Jo, otce asi. Já nevím. Ho tu umátíme toho blbce. Tak to by byl jeden těch, který nás na zasadzku hry zabil. Vidíte, je to tu teďka hezké. Přijde mi to tu hezí jezdí, to tu pasilo lidem. Jestli si máme zasadek. Valens Alme on the Sopens, co? Tak to zjistíme, to bude aspoň s tím divé. Tak. King Robins is defeated. Heroes, dobře. Tady máme Anděla. Ten je ten hlavní kauto. Uvte se.
Tak musíme za nagy, tady pak budeme mít to na magy. Rasecka s vámi uzlousí, má susbus, a to bus, kolenicka, ta vajka. Zapomeňte dát lajky, tak dislike, objezdíte video a susbus. Tus.